Bod 6. Výběrové řízení na zakázku stavební úpravy základní škola Kostela Uhlošova. Takže byla vám předložena zadávací dokumentace výběrového řízení na zakázku stavební úpravy základní školy Kostela Uhlošova. Jedná se o opakované výběrové řízení na povinný zakázku. Zadávací dokumentace bude zveřejněna na profilu zadavatele. Takže co k tomu víc? Má někdo ještě k tomu nějaký dotaz? Jsme to tady probírali. Pokud ne, tak prosím o přečtení návrhu usnesení. Návrh usnesení bodu 6.1. Zastupitelstvo obce Kostel z Uhlešova schvaluje zadávací dokumentaci výběrového řízení na zakázku stavební úpravy základní školy Kostel z Uhlešova. Dávám hlasovat v tomto bodu návrhu usnesení. Kdo je pro? Ano. Kdo je proti? Zdržel se? Jeden. Děkuji. Zastupitelstvo obce bylo předložen návrh členů výběrové komise zakázky stavební úpravy základní školy Kostela z Uhlešova. V podstatě jsou to i též členové komise. Takže, jestli můžeme přečíst návrh usnesení. Já nevím, jestli hlasujeme o tom samém dokumentu, co jsme dostali, jo? Ale v tom protokolu hodnotící komise, tak tam si pan Lipenem přeškodnul, že není magistr, že je inženýr. A znovu to tady v tom návrhu máme. Ale tak to se omlouvám, já to tam opravím. Jo, tak jenom jako... Jo. Já si tady udělám poznámku. To by měla poznámku. Tak, ale jinak složení komise je stejné, komise se osvědčila, tak složení komise je stejné. Takže prosím o přečtení návrhu usnesení. Takže návrh usnesení k bodu číslo 6.2. Zastupitelstvo obce Kostel z Uhlešova schvaluje složení komise pro posouzení nabídek výběrového řízení na zakázku stavební úpravy základní škola Kostel z Uhlešova. Prosím o hlasování k tomuto bodu. Kdo je pro? Všichni, děkuji. Tak. Ustoupili jsme teda od přímého obeslání firem, zveřejníme na profil zadavatele. Samozřejmě informaci o zrušení výběrového řízení a o vyhlášení nového řízení pošleme jako doplňkovou informaci na Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, s tím se počítá. Můžu se jenom zeptat, my tam máme v té zadávačce, že to budeme zveřejňovat na profil zadavatele, tuto zakázku vhodné uveřejnění. A v minulý zadávačce jsme měli napsaný, že to budeme zveřejňovat na portálu Ministerstva pro místní rozvoj. Ale při tomto minulou zadávačku jsme na vhodné uveřejnění na svém profilu taktéž měli. Mm-hmm. Tak jak to teda je, to byly dva rozdíly, co jsem tam našel, kromě datumu vyhlášení, tak jsem ještě našel ty různé způsoby na veřejných portálech uveřejnění. Tak jak to teda minule bylo, jak to bude, jenom čistě? Tak na tom vhodném uveřejnění to bude určitě, protože tam to vždycky zveřejňujeme. Co se týká toho zveřejnění na tom druhém portálu, to jsem si teda pana administrátora neptala, proč u toho vstoupil. Já jsem to tam černě to překvapilo, jako, tak jsem nevěděl, se zeptám, říkám. Dobře, nic, to bych jenom zeptal. Tak, takže